Lukáši, zdravím vás. Vstupujeme do závěrečného oddílku, který je součástí kázání nahoře. Je to podobenství o dvou stavitelích. A tak každý, kdo slyší má slova a plní je, bude podoben rozvážnému muži, který postavil svůj dům na skále. Tu spadl příval, přihnaly se vody, přihnala se vichřice a vrhly se na ten dům, ale nepadl, neboť měl základy na skále. Ale každý, kdo slyší tato má slova a neplní je, bude podoben muži bláznivému, který postavil svůj dům na písku. A spadl příval, přihnaly se vody, zvedla se vichřice a obořily se na ten dům a padl a jeho pád byl veliký. My jsme minule mluvili o slovech, která mluvila o tom, kdo není tím, který má poklad v nebi, který není tím, který žije tak, jak si Pán Bůh přeje. A to je právě ten, který sice vyslyší ta slova, ale vlastně nečiní. Ne každý, kdo mi říká, pane, pane, vyjde do království nebeského, ale ten, kdo činí vůli mého Otce nebesích. Tedy ten, kdo žije tak, jak si Pán Bůh sám přeje, tak, jak to k nám zaznívá právě ze slov Ježíše Krista, jeho syna. A to podobenství, které Pán Ježíš vypráví na závěr své veliké řeči, tak je slovem, které to ještě má potvrdit. A je formulováno obráceně, tedy předtím se říkal, kdo není tím, kdo je mým učeníkem, kdo mě opravdu následuje, tedy je, kdo je. Kdo je mým učeníkem, kdo je tím, který následuje moje slovo, který opravdu dělá to, co já říkám. A tak každý, kdo slyší tato má slova a plní je, bude podoben rozvážnému muži, který postavil svůj dům na skále. Mnoho lidí v našem světě hledá oporu. Oporu, o co se opřít. Oporu, která nezradí, která se nepohne, která je opravdu pevná, o kterou je možné se opřít a projít s ní celý život. Opory potřebujeme. Že sami jistě umíme pevně stát, to je veliký boží dar, ale na druhou stranu potřebujeme i lidi okolo sebe. Pán Bůh nás stvořil tak, že máme tvořit tým, že máme stvořit tělo jako organismus dohromady s ostatními lidmi. Máme tvořit nějaké společenství. A tu oporu můžeme mít jakýmsi způsobem sami v sobě, tedy to znamená, že jsme nějakým způsobem spokojení, vyrovnaní, spokojení sami se sebou, že nějak víme, kdo jsme a kam jdeme. To je taková jakási jistota, protože když člověk pak prožívá nejistotu, neví přesně, kudy má jít a tak, tak ho to rozkymá, najednou ty opory nějak ztrácí, najednou vnímá, že sám není pevný, že se tak jako rozsypává. A tu oporu pak je možné, je dobré, musíme se učit hledat i v druhých lidech, to znamená mít přátele. Tedy jinými slovy, jak to říká Bible, žít v lásce k druhým lidem. Vytvářet prostě nějaké společenství, konkrétně třeba společenství církve, tedy společenství lidí, o které já se mohu opřít, kteří se mi mohou stát oporou, když třeba já sám tu oporu potřebuji, když mám nějaké pochybnosti, když mám bolest, nemoci, jsem nemocný, prostě potřebuji nějakou oporu. A tyto opory prostě člověk hledá a potřebuje je. Prostě tak jsme stvořeni a je to dobré, že je hledáme. A tedy Pán Ježíš Kristus říká, co je tou oporou, která se opravdu nepohne, která je skalou, která je tak pevná. V starém zákoně třeba Egypt je připodobňován krákosové holy, do kterou se člověk opře, ona se zlomí, propíchne člověku ruku, protože je velmi ostrá. To je podobenství zase o opoře, kterou si člověk chtěl opřít, která zradí, která se pohne. Ty jsou i opory, které prostě padají. Někdy nás zradí naši lidé, naši blízcí, to tak prostě se také stává, nejsme bohové, nejsme bohem. A někdo hledá oporu i třeba v penězích, v majetku, v kráse, ve zdraví a podobně. To jsou všechno opory, které mohou poskytnout jakousi pevnost, ale nejsou navždy. Je to něco, co se láme, tříští, co pak člověka opustí. Prostě nic není navždy. Opravdu ne. Nahý jsem se narodil, nahý ze světa odejdu, pravý Job a má naprostou pravdu. To pevnou a jasnou oporou, která se úplně nikdy nepohne, je, když žijeme s Bohem. Život s Bohem. On sám. To je ta základní opora a jeho slovo. Na to, co on říká. Tedy když, jak říká Pán Ježíš Kristus, slyšíme jeho slovo, to, co říká, to, co k nám přináší, a my to plníme. Tak to je ta skála. To je něco, na čem můžeme postavit náš život. Na důvěře v Boží slovo, důvěře Ježíše Krista, protože Boží slovo nás vede k Ježíši, Boží slovo nás vede k tomu, abychom mu důvěřovali, věřili, měli ho rádi.
rádi, doufali v něj. Takže to je ta skála. To je něco, co se opravdu nepohne. To je něco, co má největší pevnost na tomto světě, protože všechny ostatní věci, byť se zdají velice pevné, tak mohou skončit nedobře. A tak tomu nás pán Ježíš vede, protože chce požehnání pro náš život. Chce pro náš život prostě dobré věci. A on chce, aby naše životy stály pevně, aby stály na skále. A tak to je Boží slovo, to je důvěra, to je víra v Ježíše, to je náš vztah k němu, to je to, že žijeme tak, jak pán Ježíš chce. A to přeju, ať stojí vaše životy na skále, ať máte tu oporu, která se nikdy nepohne. Mějte se hezky, ahoj.